Ahoj všichni! Chtěla bych vám oznámit jednu velkou novinu. Už 36. mi bude vycházet má nová písnička Ozvěny ticha. Jedná se o píseň, která je plná lásky a zklamání, což si myslím, že potká každého z nás aspoň minimálně jednou za život. Píseň bude na všech streamovacích platformách, ať už je to YouTube nebo Spotify. Omlouvám se za slepice v pozadí. S tím, že na YouTube teda bude písnička vycházet v 6 hodin večer a budete mít možnost tam klidně chatovat, takže mi psát okamžitě hned své pocity a dojmy, což budu hodně ráda. A jelikož jsem nedočkavá, tak už teď v pozadí vám tady hraje část písničky a teď vám to zhlasitím, ať si aspoň trošku něco poslechnete. Ty pocity jsou pryč, já nenechám se pohltit, jen si tak plout jak dřív a hlavu lehkou mít. Ahoj všichni, chtěla bych vám oznámit jednu velkou novinu. Už 36. mi bude vycházet má nová písnička Ozvěny